Tak, dobrý den. Já děkuji Martinovi Skalskému jednak za pozvání a jednak vlastně ten seminář se tady koná pod jakousi záštitou, kterou já k tomu dám, není spojená s ničím zvláštním, ale alespoň mám díky tomu možnost vám tady říct pár vět. A těch pár vět se asi bude zejména týkat toho, co v té oblasti územního rozvoje, kterou mám teď přechodně na starost, tak co se v ní, řekněme, už odehrálo za těch pár měsíců, co tam jsem, protože asi se ode mě neočekává, že vás budu seznamovat s územním plánováním jako takovým, ale každé té roviny se nějakým způsobem zkusím trošku dotknout. Alespoň pro úplně základní orientaci, protože někteří z vás jsou, tuším, zastupitelé nově, aspoň tak jsem, když jsem se ptal Martina Skalského, jaké publikum vlastně tady je nebo bude, tak mi to tak bylo řečeno. To územní plánování z hlediska zákona, a teď víme, že stavební zákon se v tuhle chvíli připravuje nový, nebo jeho novelizace, takže zatím platí ta podoba, ve které to popisuji, nicméně od příštího roku, možná od období za dva roky, tak už se ta situace může vypadat trochu jinak. Tak máme několik úrovní územního plánování a pořizování dokumentací v té věci. Především jsou to územně analytické podklady, které jsou takovou tou úplně základní, řekněme, informační bází, kde si hlavní město Praha jako pořizovatel územního plánu a ostatních územně plánovacích dokumentací, řekněme, nasává informace z toho vnitřku těch městských částí. Jsou to informace o území, které potom slouží jako podklady, proto ten název územně analytické podklady pro tvorbu územních plánů. Následují zásady územního rozvoje v tom jakémsi pořadí, což už je dokument, který se pravidelně aktualizuje a schvaluje. A jsou to, řekněme, jakési principy, které to město chce v daném území uplatňovat v nějakém čase. To jsou oboje dokumenty, které v tuhle chvíli jsou průběžně aktualizovány. Ty územně analytické podklady teď zrovna zastupitelstvo bude projednávat jejich třetí aktualizaci. Je to zhruba tak, že vlastně dva roky se pořizuje nějaká aktualizace, aby ten plán byl mimo jiné v souladu se skutečností, což vzhledem k tomu, že skutečnost je často rychlejší než plánování, tak je pro to plánování určitý challenge. A ty zásady územního rozvoje následně vždycky následují při té aktualizaci. No a potom už je třetí úroveň, která je ta, řekněme, závazná. Tohle to jsou všechno podklady. Ty jsou závazné pro přípravu toho metropolitního plánu nebo územního plánu, ale ta třetí úroveň je vlastně v tomhle ohledu klíčová, protože podle té se potom fakticky rozhoduje, podle té se vedou územní řízení a rozhoduje se o tom, zda příslušná stavba je v souladu nebo v nesouladu s územním plánem. A k tomu metropolitnímu plánu, což je název pro nový název pro územní plán hlavního města Prahy, tak k tomu tedy pár poznámek. Je to vlastně věc, která takhle, my máme v tuhle chvíli platný územní plán z roku 1999, který je ve své výkresové podobě tou mapou, v níž je zhruba 30 barev označena každá parcela de facto, co do svého možného funkčního využití. To byl přístup, jímž vlastně bylo vedeno územní plánování předchozích 30 let a tento přístup má metropolitní plán tendenci dost významným způsobem proměnit. O tom tady dneska asi bude řeč zvlášť. Ty základní principy toho přístupu, který má být odlišný od územního plánování do posavadního, spočívají zejména v tom, že nový metropolitní plán především má ambici jednoznačněji stanovit zastavitelné a nezastavitelné území a zastavěné a nezastavěné území, což jsou, řekněme, hlavní rozlišovací kategorie uvnitř toho metropolitního plánu a teď ty lze různě kombinovat. Může být zastavěné území v nezastavitelném území, může být nezastavitelné území v zastavěném území, to je například park uvnitř čtvrti, která už stojí,
a tak dále. A na ty se vztahuje různá forma ochrany. Co metropolitní plán především zamýšlí, je, řekněme, redukce množství funkcí uvnitř toho plánu, řekněme obrazně, množství těch barviček, které ten územní plán dneska nese. To má určité výhody z pohledu stavebníků a z pohledu architektů, protože je v zásadě tímto způsobem možné, ještě je možná dobré zavést jeden pojem, a to je pojem zátěž v území, o které ten metropolitní plán hodně hovoří a vlastně definuje 4 druhy zátěže. Krajinu, rekreaci, bydlení a produkci. A je ten metropolitní plán, na rozdíl od toho stávajícího územního plánu, má být vlastně postaven na tom, že všude tam, kde je ta nejtěžší zátěž, to znamená ta produkční, tak může být i cokoliv, co je pro to území zatěžující méně než ta maximální míra. To znamená, pro, řekněme, území, na kterém je schválená ta produkční zátěž a může tam být postavena továrna třeba, tak metropolitní plán zároveň umožňuje, aby bez změny územního plánu bylo v té lokalitě možné vybudovat i třeba dům obytný nebo park, nebo to území ponechat jako nezastavěné. Ta filozofie těch, kdo připravují metropolitní plán tady v téhleté věci, tak se opírá především o to, že dnes máme obrovské množství žádostí o změny územního plánu. Já se potom k tomu ještě dostanu. Ti plánovači považují tento přístup za neefektivní a také za zdroj, řekněme, mimoprávního jednání při projednávání těch jednotlivých změn, a odtud tato úvaha. Příprava metropolitního plánu, teď jsem se snažil pokud možno, řekněme, objektivizovaně popsat, co sledují ti, jimž byl tento úkol zastupitelstvem hlavního města Prahy před 2 lety zadán, to znamená Institut plánování a rozvoje. Já si od toho zároveň ale snažím držet trošku odstup, vzhledem k tomu, že ten metropolitní plán a jeho příprava přináší také celou řadu rizik. Ten způsob, jímž plánování má být pozměněno, tak je, aspoň z mého pohledu, zatím jaksi nedostatečný v té oblasti ochrany hodnot v území, což vedle zájmu na rozvoji a tudíž výstavbě, tak je podle mě druhou hlavní složkou územního plánování, protože vedle toho nového, co může v území vyrůst, tak je potřeba dbát i na to, abychom uměli územním plánováním ochránit hodnoty, které v území již existují. Týká se to samozřejmě jednak stávající zástavby, týká se to ale i krajiny, významných přírodních památek, přírodních celků, parků a zeleně obecně. Týká se to také územních rezerv pro budoucí záměry města nebo soukromých vlastníků. Týká se to samozřejmě výstavby infrastruktury, na čele s ní infrastruktury dopravní. Z tohoto důvodu jsem vlastně a rada schválila minulý týden zřízení komise Rady hlavního města Prahy pro dohled nad přípravou metropolitního plánu. Tomu termínu dohled se kolegové z Institutu plánování a rozvoje trošku bránili. Já jsem se snažil přesvědčit, že to není žádný dohled nad zločinnou činností, ale že to je dohled, tak jako stavba má svůj stavební dozor, takže i příprava metropolitního plánu, která je stavbou ve velkém, je stavbou města, takže si také vyžaduje jakýsi průběžný dohled. A tento dohled se bude odehrávat prostřednictvím setkávání každoměsíčního, kde budeme dostávat zprávy od těch zpracovatelů metropolitního plánu z Institutu plánování a rozvoje, budeme je tam probírat, schvalovat a tak, aby rada měla a vlastně i veřejnost, protože ty zápisy z toho budou veřejné, tak aby bylo všem zřejmé, v jaké fázi příprava metropolitního plánu je. Druhá věc, která je důležitá, respektive další úroveň, a o té je také ještě potřeba se zmínit, vedle té úrovně třetí toho metropolitního plánu, počítá metropolitní plán ještě s takzvanými územními plány částí Prahy, což vedle té
úrovně, kterou má schvalovat hlavní město Praha, kde je pořizovatelem hlavní město Praha, zpracovatelem Institut plánování a rozvoje, tak je ale třeba vidět, a uznávají to vlastně i ti tvůrci, že metropolitní plán v té nové podobě je poměrně jaksi výkresem ve velkém měřítku, to znamená, neumí jít do tak velkého detailu, aby skutečně zachytil všechny ty hodnoty v tom území, o nichž jsem předtím mluvil. A proto existuje úvaha a řekněme, že k tomu stavební zákon má určitou oporu, že pro tu věc je ve stavebním zákoně určitá opora a to jsou tedy podrobnější územní plány pro, řekněme, vybrané části Prahy. Povedeme diskusi s městskými částmi, které části Prahy to následně budou mít být a bude to také prostor pro... Prosím? Dobře, registruji podnět. Myslím si, že to bude prostor, jak zapojit nově, což doposavat nebylo vedle připomínkování, tak zapojit nově městské části přímo do územního plánování, byť formálně na konci je to stále tak, že i tyto územní plány částí Prahy bude muset schvalovat zastupitelstvo hlavního města. Vedle těchto územních plánů částí Prahy je již dávno známa úroveň, a to je ta úroveň, řekněme, nejpodrobnější, závazná, a to jsou plány regulační. Při reorganizaci magistrátu hlavního města Prahy, která vlastně včera byla schválena radou a vejde v účinnost 1. dubna, tak se v této věci mi podařilo prosadit vedle opětovného rozdělení odboru stavebního řádu a územního plánování, které doposavad bylo spojeno, to byl jeden odbor, přestože zároveň dával stanoviska v územních řízeních a zároveň byl i odvolacím řízením pro stavební úřady městských částí 1 až 22, tak toto nyní by bylo odděleno, tak aby to odvolání vyřizoval logicky někdo jiný. A zároveň se podařilo zřídit oddělení samostatné a tudíž, nevím, najmeme asi 4 nebo 5 nových pracovníků, kteří by měli právě být, to oddělení se jmenuje pořizování dílčích dokumentací. My tam totiž máme oddělení celoměstských dokumentací a jejich pořizování, ale nikdo se vlastně nikdy tady nevěnoval přímo pořizování, aktivnímu iniciování pořizování regulačních plánů. Proto taky, pokud mě paměť neklame, tak má hlavní město Praha všeho všudy snad jenom jeden regulační plán na Petrskou čtvrť. A vždycky se říkalo, že regulační plány neděláme, protože nejde pořídit, protože se nikdy ti vlastníci v tom území neshodnou, tak tady tohleto oddělení by tomu mělo trošku začít napomáhat. Tak, to je tedy tato komise. Rád bych ještě zmínil 2 nebo 3 věci. Jedna je změny stávajícího územního plánu, které probíhají. Harmonogram metropolitního plánu je takový, že my musíme do roku 2020 pořídit nový územní plán pro hlavní město, ale do té doby není možné se obejít bez aktualizací stávajícího územního plánu, protože jinak by hrozilo, že se některé významné části hlavního města nebudou vlastně po celou tu dobu vůbec rozvíjet. Proto probíhají průběžné změny dílčí toho územního plánu z roku 99 a k tomuto účelu vedle výboru pro územní rozvoj, kterého pokud se někdo z vás účastnil, tak si rád poslechnu, co si myslíte o jeho průběhu. Zřídili jsme zkrátka k tomu ještě komisi Rady hlavního města, která je složená z odborníků, tak jak to bylo v době éry Tomáše Hudečka, aby vlastně byly, řekněme, politický názor a odborný názor pro obojí posouzení každé té jednotlivé dílčí změny. Já jsem zároveň, a teď možná je dobré ještě říct úplně krátce, já nevím, kolik mám přesně času, ale abych vám taky nevyčerpal všechna témata, já se chci všeho trochu dotknout, protože ve všem už se něco udělal. Ale zase bez toho, aniž bych pár větama řekl, o co se v té věci jedná, tak těžko můžu říct, těžko můžu ten přínos dostatečně jako vyzdvihnout.
Komise pro změny územního plánu bude tedy posuzovat ty jednotlivé dílčí žádosti. A teď žadatelem o změnu územního plánu může být vlastně každá osoba, každý občan hlavního města, s tím, že tu žádost o změnu územního plánu podává prostřednictvím městské části, ve které bydlí nebo sídlí. S tím, že žádosti mohou samozřejmě dávat i municipality, žádosti tedy mohou dávat i městské části, žádosti mohou ale dávat i odbory hlavního města Prahy nebo hlavní město Praha jako takové. Ten proces je ve stručnosti takový, že poté, co tato žádost na hlavní město Prahu přijde, tak je projednávána a zastupitelstvo poprvé schvaluje, že se vůbec taková změna začne pořizovat, potom probíhá proces jejího pořizování, ten trvá nejméně 2 roky, a na jeho konci zastupitelstvo hlavního města Prahy musí znova buď schválit nebo neschválit tu příslušnou změnu a ta na zápětí vchází v účinnost. A to je právě jakoby proces, ve kterém se té věci účastní ta komise. Já jsem udělal to, že jsme dohromady s odborem naším, tedy stavebního řádu a územního plánování, pořídili soupis všech změn územního plánu, které jsou na magistrátu registrovány, a rozeslali jsme je, rozstřídili jsme je podle městských částí, jimiž byly podány. Napsali jsme tam vlastně i ty, které podávaly městské části, i ty soukromé, které přišly z toho území těch městských částí, abychom trochu jako pomohli zorientovat se těm místním radnicím, které jednak často nemají ani odbor územního rozvoje, když jsou to radnice těch menších městských částí, anebo to byly radnice, které prošly, řekněme, velkou personální obměnou, a proto jsme se domnívali, že možná dojde k tomu, že městské části některé ty žádosti o pořízení změn územního plánu stáhnou. To já tím trochu sleduji, ale nemohl jsem to jaksi do toho dopisu napsat přímo, protože není možné k tomu nikoho jaksi přímo navádět, tak jsme udělali tohleto spíš jako takovou službu pro ty na té úrovni městských částí. Nevím, kdo z vás je z vedení městských částí nebo z opozic, takže pro vaši informaci tento dopis odešel začátkem února. Obdržel ho vždy starosta, příslušný radní pro územní rozvoj a vedoucího příslušného odboru územního rozvoje, pokud ho ta jednotlivá městská část měla. Není tam stanovena žádná lhůta, dokdy může městská část konat, a například pokud je-li sama žadatelem té změny na změnu územního plánu, tak může kdykoliv v tom procesu napsat hlavnímu městu, a je to závazné, že žádá ukončení pořizování té změny. Je-li žadatelem městská část, může sama říct, že už si nepřeje pořízení té změny, i když to schválila předchozí reprezentace na té radnici, tak kdykoliv toto městské části mohou udělat. Musí to ale, na to upozorňuji, musí to ale udělat stejnou formou, kterou to udělala městská část při tom návrhu podání té změny. To znamená, pokud schválila na vaší městské části žádost o pořízení té změny rada městské části, musí znova rada městské části schválit, že už nechcete pořizovat tu změnu. Stejně se zastupitelstvem, pokud to dělal jenom radní nebo jenom starosta, v některých městských částech to tak je, tak zase tam to tedy stačí dopisem od nich. Ono to možná může přinést i hlavnímu městu nějakou úsporu, protože pořizování každé změny územního plánu nás stojí jednak velké kapacity a jednak samozřejmě taky finance. Tak, ještě jedna věc, kterou chci zmínit, a to je zapojování veřejnosti. Požádal jsem usnesením rady Institut plánování a rozvoje, aby zpracoval něco, čemu říkáme manuál participace, čili manuál toho, jakým způsobem lépe a včasněji a hlavně ve vhodnou chvíli zapojovat veřejnost do pořizování územně plánovacích dokumentací. To se týká všech těch úrovní, o kterých jsem mluvil předtím, protože do všech může veřejnost v nějaké fázi stoupit. Nejtěžší je to u přípravy samotného metropolitního plánu, tam je hodně diskutabilní, do jaké míry může veřejnost připomínkovat ten návrh, pokud nebyl ještě zveřejněn, ale budeme se soustředovat především na to, abychom přesně věděli, jaké máme možnosti pro zapojení veřejnosti a zapojení tedy připomínek veřejnosti ve fázi projednávání toho návrhu. Návrh, který původně měl být
vlastně předložen letos v dubnu. Možností je, že bude předložen v září, ale já si myslím, že to bude ještě odloženo. Nicméně je lepší si ten návrh připravit pořádně a potom taky přesně vědět, jakým způsobem ho budeme projednávat. Tento manuál by měl být hotov zhruba v září letošního roku. Já mám pak v úmyslu udělat na to téma nějaký větší seminář s městskými částmi, tak aby a s úředníky městských částí, protože musím říct, že nevím, kolik je tady úředníků vedle politiků, ale co pak na hlavním městě, ale musím říct, že zejména na těch městských částí úředníci stavebních úřadů mají jako velký problém s tím, jak účinně zapojovat veřejnost do toho, aby její připomínky nebyly vnímány jako formální a procedurální obtěžování, jako obtížný hmyz, a aby naopak byly prostě v tom procesu zohledňovány. Protože když potom přijdu na stavební fórum, jako jsem byl například hostem minulý týden, kde jsem seděl v sále takhle v panelu a bylo tam 150 developerů a jedna stížnost za druhou se týkala hlavně toho, že jsou nehorázné, neuvěřitelné průtahy v územních a stavebních řízeních, které oni vedou, a tyto průtahy, že způsobuje veřejnost. A já jsem říkal, vážení stavebníci, vážíme si vaší činnosti, ale není to tak trochu problém těch staveb, které navrhujete taky? Není to tak trochu problém toho, že chcete vytěžit všechno to území, které máte do poslední pídě a do posledního centimetru, do posledního koeficientu? Není potřeba, abyste zkoušeli i vy sami nad rámec toho, co pro vás zprostředkovává v té komunikaci samospráva formou veřejných projednání? Není potřeba, abyste vy sami komunikovali svoje stavební záměry s veřejností, s těmi sousedy, s tím okolím? Taky nad rámec tohohle z toho. A potom důležitá věc, položte si prosím otázku, co ta stavba, kterou zamýšlíte, přináší okolí, do kterého ji chcete umístit. Přináší taky něco městu, přináší taky něco těm sousedům, těm lidem, kteří bydlí v tom území, chrání dostatečně, chová se ohleduplně k hodnotám, které to území už má. To jsou otázky, které si myslím, že je potřeba stavebníkům na druhé straně komunikovat, protože ty jsou z velké části, já myslím, že to je dialog na delší dobu, než na jednu panelovou diskuzi. Nicméně pozval jsem je na takové setkání, které se odehraje asi za 3 týdny, nejvýznamnější developery v Praze, řekněme, protože se s nimi popravdě řečeno nechci moc setkávat individuálně, tak jsem je pozval hromadně a tam k ním zkusím znova na to téma pronést jakoby nějakou úvahu a tam bude určitě prostor pro to o tom nějakým způsobem diskutovat. Čili myslím si, že zapojování veřejnosti je v té věci klíčové a vůbec nemusí znamenat automaticky zdržování toho procesu. Tak a pražské stavební předpisy, které bych mohl probírat asi v celý ten seminář, tak si nechám, pokud by snad případně někdo měl nějakou otázku. Čím jsou pro Prahu důležité ve vztahu k územnímu plánování, je aspoň třeba říct 2 větama, a to je to, že bez nich de facto nemůže být předložen návrh toho metropolitního plánu, který se připravuje. To znamená, nepodaří-li se nám znovu uvést pražské stavební předpisy v účinnost, nemůžeme pokračovat dál při přípravě metropolitního plánu tak, jak na něm byla zahájena ta práce. A to by znamenalo dost zásadní komplikaci, mimo jiné nutnost návratu ke konceptu územního plánu, tak jak byl zavržen tím předchozím zastupitelstvem hlavního města v minulém volebním období, což popravdě řečeno nepovažuji zrovna za optimální. Lepší je se podle mě soustředit na zlepšení kvality těch stavebních předpisů, tak jako v tom územním plánování, podržet tu inovativnost předpisu, který vlastně pro Prahu byl zpracován výbornými architekty, ale zároveň posílit ochranu hodnot v tom území, takhle bylo formulováno i věcné zadání té novely. Takže už chápu, že je tady celá řada dalších řečníků. Já se tady ještě chvilku zdržím, pokud je prostor pro nějakou otázku. Nevím, jak je to v tom programu, tak každopádně se tomu nebráním. Měl bych tak za 4 hodiny 20 minut zase odejít. A velmi vám děkuju za tu možnost tady vystoupit a Arnice za její neúnavnou osvětovou činnost v oblasti územního plánování, které opravdu není nikdy dost. Děkuju vám za pozornost.